Ahoj Smečko, představuji vám nejšikovnější pracovní plemeno, a to belgický ovčák Malinois. Je to učenlivý, inteligentní a ostražitý hlídač se 100% nasazením do práce. Belgický ovčák Malinois, správně řečeno, je jednou ze čtyř variant belgického ovčáka a je to ta varianta, která má z nich nejkratší srst. Ta srst je krátká, celkově je to středně velký pes, který má ideální výšku u fenky 58 cm, u psa 62. Typické pro ní je, že má štíhlou, elegantní hlavu s malým trojúhelníkovým ouškem, tmavým okem. A na hlavě máme typickou černou masku, která v optimálním případě tvoří jakoby srdíčko. Ten pes je čtvercového formátu, to znamená, že jak je vysoký, tak je dlouhý. Má rovnou hřbetní linii, má prostorný hrudník a má, co se týká nejvíc asi atraktivní pro nás barva, nebo prostě co se lidem líbí, tak ta srst má mít takzvaný teplý tón, teplý odstín, a je v barvách od plavé přes oranžovou až po tmavě sitě mahagonovou. V každém případě všichni ty psy mají mít srst s podsadou. Ta srst by měla psa optimálně chránit před povětrnostními vlivy. A ještě takový detail. Máme ocásek, který by neměl být nad úrovní hřbetu, rozhodně by neměl být zakroucený, anebo by se dokonce neměl dotýkat až hřbetu a tvořit jakoby kolečko. Ta naše srst by měla obsahovat takzvanou šarbonáž. Šarbonáž, protože plemeno samozřejmě pochází z Belgie a máme tam ten francouzský standard a francouzské názvy, tak šarbonáž je něco takového, jako kdybyste si otřeli ruce do sazí a toho psa tím přetřeli. Takže občas v té srsti se vyskytuje sem tam černý chlup, ale šarbonáž být musí, ale nesmí být moc. Takže pokud té černé barvy je hodně a začíná působit, že ten pes působí takovým hodně tmavě vlkošedým dojmem, jako třeba tmavě vlkošedý německý ovčák, tak to je špatně. Ano, tato barva lidi strašně fascinuje, hrozně se jim líbí, ale není to standardní. Ještě možná u barvy občas se nám vyskytují, a to po celou dobu historii chovu, se nám vyskytují bílé znaky. Bílé znaky se můžou vyskytovat na hrudi, občas nějaký flíček na krku není žádoucí, ale zase tak strašně nevadí. A můžou se nám vyskytovat bílé prstíky. Ani jedno z toho není úplně super, ale není to vylučující vada. Je to inteligentní pes, velmi temperamentní pes, pes akční, který s váma chce dělat veškeré prostě činnosti. Někdy u té inteligence možná narážíme na to, že ten pes dřív jedná, než myslí. On má pocit, že to všechno potřebuje vyřešit hned, okamžitě, že to je hrozně skvělá záležitost a někdy pánička výrazně překvapí, že až takhle jsem to nemyslel. Je to pes, který miluje aporty, miluje veškerou činnost, veškerou práci, pro něj je všechna činnost práce, miluje hru až do vysokého věku. Malino, jako i každý belgičák, se hodí pro aktivního člověka, ne pro žádného pecivála, protože on není taky pecivál, ale vždycky si musíte předem říct, co od toho psa očekáváte. Pokud máte vysoké ambice do sportu, tak samozřejmě dá se najít skvělé spojení, kde jsou tyhle ty vysoké potřeby pro sport. Můžete se s ním dostat i na mistrovství světa v různých disciplínách. Belgičáci jezdí po mistrovství světa agility, obedience, IPO, záchranařiny a spoustu dalších disciplín. Jediné, co možná asi s nima neděláme, tak je lovecký výcvik. To asi jediný s nima neděláme. Pasení ovcí, člověk, který ale bude chtít třeba jenom parťáka, tak i taková spojení a takové vrhy se najdou. Co se týká výcviku belgického ovčáka a určitě nejpracovitější variety z nich, a to je Malinois, tak ten pes je velmi aktivní, ale nesmíme přepálit začátek.
je dobré od začátku toho psa učit naopak odpočívat, což myslím je velký rozdíl oproti všem jiným plemenům. Belgičák je taková malá duracelka, která nemá vypínač. To znamená, že my ho musíme naučit, že chceme i to, aby si šel lehnout a v klidu spát. Ta ostatní plemena, je to třeba vidět, když vezmete malinký štěňátko, 2-3měsíční na výlet, tak ten maličký belgičák je s váma schopný celou tu trasu ujít, akorát mu to ubližuje fyzicky. Když to vezmete malého labradora nebo německého ovčáka, ten po chvíli padne, odpadne a zbytek cesty ho nesete. Ten belgičák ne, ten s váma bude neustále běhat, ale říkám, není to pro něj opravdu, co se týká vývoje, optimální záležitost a je potřeba ten pohyb z kraje dávkovat a být rozumný, prostě ne opravdu ho uhnat na začátku. A to samé se týká výcviku. To malé štěně nasává znalosti a vědomosti jako houba. Malí vidíte na spousty videích, které mě se neúplně líbí, kde maličké 2-3-4měsíční štěně dělá výcvik, který mu asi psychicky úplně nepřísluší, ale cvičí na úrovni mnohem staršího psa. Ovšem může se stát špatná věc v tom, že ono mu ta hlavička není psychicky dozrála k tomu, aby tenhle ten styl zvládal. No a může nastat nějaký restart, kdy ta hlavička to nedá a nastanou nějaký potíže. Takže ono to se to nemusí projevit, že opravdu to štěně přestane vás prostě poslouchat, protože vůbec neví vlastně, co jste mu chtěli, protože za těch několik měsíců bylo přecvičeno. Ale může se stát, že najednou se začnou objevovat potíže ve stopách, při poslušnosti, při obraně. Prostě najednou se to někde objeví. A vy se marně ptáte, kde to bylo. V našem plemeni během posledních nějakých 20-30 let nastal větší odklon s tím, že se začala utvářet takzvaná pracovní linie a linie exteriérová. Já to exteriérová nemám úplně jakoby v oblibě. Je to linie, která se drží více standardu než ta pracovní. Chovatelé u pracovních linií začali ve větší míře šlechtit svoje chovy a dělat svoje chovy a vrhy štěňat pouze na určité povahové vlastnosti a exteriér pro ně nebyl vůbec důležitý. Nebo byl, ale nechtěli mít tak krásná zvířata, chtěli mít pouze to, co bude pracovat podle jejich představ. Takže jsme v tuto chvíli došli k tomu, že máme až specializované chovy na určité druhy sportu, kde ty zvířata mají extrémní kořistnický pud, extrémní aport, extrémní razanci, ale taky občas extrémní nervy. Pro běžného začátečníka je takové štěně může být až nezvladatelné, může to pro něj být mnohem složitější. Ano, někdy to znamená i velkou změnu v rodinném životě, že najednou člověk zjistí, že má úplně změněný životní styl a lítá po cvičácích, ráno vstává v 5 ráno na stopu a hledá, kde je nejlepší figurant. I to se může stát, ale bohužel se většinou stává, že ten pes v běžném životě není to, co si ty lidi představovali a špatně se s ním žije. Exteriérová linie, která se teda víc drží toho původního standardu, tak to jsou zvířata, která od malička jako všechny učíme odpočívat. Jezdíme s nima víc na akce typu výstavy. To jsou psy, kteří mají nižší temperament. Snažíme se nehnat nic do extrému, protože ten extrém v chovu, v povaze i v exteriéru není dobře. Cvičit můžou taky. Naopak od pracovních linií mnohem častěji mají zachovány původní vlohy, takže jsou tam zachovány pastevecké nebo ovčácké vlohy. Ty psy chodí rádi u ovcí, nebo chodí pást ovce. Ty exteriérové linie obvykle se hodí pro lidi, i kteří s plemenem začínají, protože ho zvládnou. Nebývá tam tolik komplikací právě k té razanci, k těm dalším extrémům, jako u těch pracovních linií. Bohužel teda 90% celosvětového chovu jsou pracovní linie, 5 až 10% jsou exteriérové linie. Chovatelé občas zkouší mezi sebou ty linie křížit, občas se to povede, občas se to nepovede.
Liší se teda i v exteriéru, celkem na první pohled. Exteriérové linie jsou pro mnohé lidi chlupatý, mají taková divná malá ouška, takový dlouhý čumáček a jsou jiní. Ano, jsou podle standardu. Pracovní linie mají velmi často širší hlavu, dlouhé velké ucho, dost často velmi vysoko nesený ocásek, bývají delší ve hřbetě, ale bohužel velmi často nemají správnou funkční srst, a to srst pod sadou, a jsou jakoby hladkosrstí. Ano, ono možná v bytě je to příjemný, že ten pes tolik nelíná, ale v zimě, abyste mu kupovali obleček. A to asi u pracovního psa úplně nechceme. Belgický ovčák Malinois je poměrně zdravé a dlouhověké plemeno. Dožívá se teď mnoho našich jedinců, se dožívá věku 13-15 let. Dokonce jsme teď měli i nějaké 16-letá. Takže v tomhle směru můžeme říct, že opravdu s vámi prožije dlouhý život. Je to i poměrně zdravý pes. Kluby se zároveň snaží motivovat své členy, aby vyšetřovali co nejvíce vyšetření, takže vyšetřujeme rentgenologicky kyčle, lokty, páteř, ramena. Celkem myslím, že výsledky jsou velmi pěkné. I tou nejmírnější formou nějaké dysplazie trpí opravdu jen pár procent jedinců z celé populace. Vylučující dysplazie nebo další poruchy kostry opravdu má jenom zanedbatelné procento ve vyšetřované populaci. Pokud si budete chtít koupit belgického ovčáka, je potřeba, abyste si opravdu předem ujasnili, co s tím psem budete chtít dělat do budoucna a jak budete chtít trávit příštích, řekněme, 12-15 let svého života. Pokud jste přesvědčeni, že chcete se dostat v nějakém sportu na absolutní vrchol, pak určitě volte vhodně vybranou linii pracovního Malinois. Pokud chcete parťáka, který vás bude doprovázet na všech možných cestách, pak je samozřejmě lepší šahnout mezi exteriérovou linii, ale v každém případě je potřeba ptát se dlouholetých chovatelů, klubu, poradců chovu a nenechávat to pouze na nějaké facebookové diskuzi, kde všichni, kteří už mají 2 roky psa, vědí naprosto všechno a určitě vám velmi dobře poradí. Takže ptejte se lidí, kteří mají dlouholeté zkušenosti, kteří dlouho chovají, dlouho žijí s belgičákem, oni vědí, co vám mají říct a co byste měli očekávat. Rozhodně si nepořizujte štěně bez průkazu původu, velmi často jsou to kříženci, vy jako laik nemáte šanci takovou věc poznat. Ale proč rodiče nebyly uchovněny? Má často velmi jasné příčiny, a to buď byl nějaký vážný problém ve zdraví, exteriéru, anebo povahy. Pak budete samozřejmě řešit celý problém toho štěněte celý život a zbytečně vám to bude působit komplikace. Pokud budete mít malé štěňátko, je potřeba brát na paměť to, že ve standardu belgického ovčáka je dána přirozená nedůvěra k cizím lidem, kterou se my snažíme odbourávat. Takže jednoduchá rada. Berte malé štěně všude sebou, ať jdete na návštěvu, na nákup, do hospody, všude, aby to malé štěně vidělo co nejvíc lidí, co nejvíc situací, zvířat a věmů. Poprvé se bude chovat, tady to neznám, tady se bojím, tam nechci, tam je bubák. Po druhé, to znám, tady už jsem byl, tady jsem king, tady to znám. Takže podle toho, pokud chcete mít parťáka, kterého nerozhodí žádná situace, je potřeba, já svým odchovům nebo svým majitelům odchovů říkám, nejlepší socializace jsou 2, a to hospoda a výstava. Ani jedna situace není úplně standardní a nedá se ničím nahradit. Tolik věmů, pachů, situací, lidí a zvířat na těchto 2 místech a máte socializaci vyřešenou. Pokud se vám naše video líbí, tak budeme moc rádi, když dáte like, či ho budete sdílet. A aby vám neunikla naše nová videa, tak klikněte jak na tlačítko odebírat, tak na zvoneček, abyste dostali upozornění. Kolik dalších belgických ovčáků znáte a kterého z nich máte doma? Pochlubte se nám do komentáře a připojte i fotky. Tlapku na to!